Jiřu říkalo, že vzal tady na posled. Já myslím, že já mám na to aj nárok. Kupo, Jiřu, neslibuji, co nemůžeš. Nikdy. Kupo, ty říkal naposledy? Naposledy. Už jenom hrát s Burčákem. Opravdu? Opravdu. On žartuje. A proč naposledy? A pokud jo, to bylo jsem byl v roce 98, to už... Že to není za stolik roku. Tak napísaj to. Ty se napij. Ne, ne, děkuji, děkuji. Já se chci zeptat, jak s tím byl spokojený, s tím svým výkonem. Je to čím dál těžší, když člověk stárne, nebo pořád se to dá zvládnout v pohodě? Rozhodně to není, že by člověk došel jako ostřílený borec a tak mě tady máte v žádném případě. Je to čím dál horší. Je člověk starší, tak možná zbytečně víc nad tím přemýšlí, nevím. Jsou rád každopádně teď, tento okamžik, že to mám za sebou. Užil jsem si to a to byl můj cíl, hotové. Připravuješ se ještě na to, nebo už prostě ani není třeba se připravovat? Čtvrtek, pátek. Jsi to zkusil. Čas. No. A řekni, co ten čas ti zabírá nejvíc? Z toho jako nacvičování. A vůbec tak jakoby učitelství nebo... No, to je na dlouhé povídání. Mám pěvecký sbor při škole. Ano, dětskou cimbálovečku ve dvou muzikách hraju. No a do toho ještě teda učím. A těžko říct, co mě bere čas, protože furt něco šulím, spíš řekl bych. Furt někoho musím trošku nazlobit. Ano. Řekni, ještě by mě zajímalo, máš ještě jakoby ambice jí úspět, protože věřím tomu, že je tady spoustu kluků, co by rádi uspěli, skončili první, druzí, třetí, ale ty už děláš tolik úspěchů, že to by já už to... Já jsem si to došel užít naposled letos. Pak. Dobře. Díky. Dobře, děkuji moc, děkuji. Já se vás jenom zeptám, Kuba říkal, že skončí. Jako, už je už... A nerozmluvávala jste mu to? Ale já vím, že neskončí, to vždycky každý říká, že je nenaposledy a nic nebo nenaposledy. Takže myslíte, že i příští rok? To se uvidí, jak to možná dneska dopadne. Aha, jako myslíte si, že a když to dopadne dobře, první, druhé, třetí místo, tak bude pokračovat nebo ne, jako spíš? Nejlepší sama přestat, ale já si myslím, že to bude zdržovný a možná... Aha, takže když přijde úspěch, tak si myslíte, že už to bych toho nechal? Možná jo, a kdyby nepřišel, tak si myslím, že už toho možná nechal. Co ty nervy mu tady stojí, já jsem tady taky málem zvadla. Děkuju, díky.